Takový je přehled témat, kterými se budeme zabývat v dnešním vysílání. Jsou tu reportéři ČT a naše kauzy a reportáže. Vítám vás u jejich sledování. Dobrý večer. Nemocnice v Brandýse nad Labem se stala pojmem. Nikoli kvůli vynikajícím lékařským zákrokům, ale kvůli nepovedeným finančním transakcím. Krajský úřad ji prodal soukromému investorovi za 8 milionů. Podnikatel svůj majetek později zhodnotil tím, že městu prodal pozemky v okolí nemocnice za 38 milionů, tedy za téměř 5násobek ceny celé nemocnice. Radnice nákup odůvodňovala tím, že desítky milionů jsou daní za to, aby na pozemcích nemohl nikdo nic postavit a uvnitř města zůstala zeleň. Jenže tenhle záměr vedení města dlouho nevydržel. Co se na pozemcích chystá? To uvidíte v reportáži Jany Sotonové. 25 let tady bydlíme, 25 let jsme byli s tím docela spokojení, když jsme nadávali, ale co nám tam dělají teďka chtějí udělat, to je vrchol, to si ani bolševik nedovedl, víte? Vyostřená atmosféra zavládla přesně před týdnem v Brandýse nad Labem. Zhruba 250 lidí se v místním kině sešlo proto, aby představitelům města řekli svůj názor na výstavbu Kauflandu. Ten by mohl vyrůst na poslední zelené ploše uvnitř města, přímo uprostřed jednoho z brandýských sídlišť. My jsme kupovali byt s tím, že jsme v klidové zóně, že jsme v podstatě na konci města. Jak jsem viděl tu studii, tak z toho klidného místa, kvůli kterému jsme si ty byty kupovali, se v podstatě stane rušná ulice. Vemte si, že tam zaznělo, že ta investice, která by byla do města, je 15 až 20 milionů a ty nenajdeme nikde na ulici. Jo. Chci znova zopakovat, že za 3 dny podepsalo petici proti výstavbě obchodního centra 846 lidí, kteří jsou přímo z dané lokality. Radnice v roce 2009 utratila desítky milionů korun za to, aby od zdejší nemocnice odkoupila v dané lokalitě pozemek. Tehdejší zastupitelé investici 38 milionů korun obhajovali tím, že v místě chtějí udržet klid pro bydlení a uchránit ho před zastavěním. Na milionový nákup pozemků jsme upozorňovali před 4 měsíci. Majitelé nemocnice je v roce 2009 prodali brandýské radnici za 38 milionů, tedy 5krát dráž, než kolik je stála celá nemocnice. Radnice koupila pozemky nemocnice, protože jsou prý strategické pro rozvoj města. Na jednání zastupitelstva byl přítomen i mluvčí nemocnice, pan Cikrt tehdy, a samozřejmě tam zaznělo z úst majitelů nebo mluvčího majitele, že peníze by měly být použity na sanaci nemocnice, eventuálně další rozvoj nemocnice. Jak bídně dopadla nakonec záchrana nemocnice, jsme vám ukázali v minulé reportáži. Její vedení nedodrželo svůj slib, že 38 milionů od města za prodej pozemků půjde na oddlužení. Peníze šly ve skutečnosti na jiné účty a kvůli dnes už bývalým majitelům hrozí nemocnici krach. Teď se ovšem občanům brandýského sídliště hroutí i městem slibované představy o klidném bydlení. Před týdnem se v kině promítaly návrhy společnosti Quinn Invest na výstavbu velkého nákupního centra. Plán počítá s tím, že přímo přes městský pozemek, původně záruku klidu, by mohla vést nová silnice ke Kauflandu. Zde by proudil těch 2,5 až 4 tisíce aut denně nakupujících v tomto obchodním centru. Lidé se obávají, že ve chvíli, kdy sem budou zajíždět zákazníci z celé oblasti, nebudou přes tuto silnici děti schopné ani přejít. Teoreticky by přitom na volné louce nemohl tak velký obchod, jaký plánuje firma Quinn Invest, vyrůst. Brání tomu regulační omezení v územním plánu. Tento prostor podle současného územního plánu, který nebyl nikdy změněn, umožňuje zastavět plochu do 10% a mají výškový regulativ do 6 metrů do výšky. Společnost Quinn Invest ovšem přišla s návrhem, jak platné regulativy obejít. Radnici nabízí, že by s ní vytvořila sdružení a soukromý pozemek pro potřeby projektu spojila dohromady s pozemkem města. Tím by mohla místo 10% zastavěné plochy vybudovat Kaufland zhruba na dvojnásobku prostoru, tedy asi 20% území. Na oplátku investor městu nabízí, že by zhruba za 15 milionů korun vybudoval na městském pozemku park, který radnice zdejším obyvatelům dlouho slibuje. Taková ta přidaná hodnota, aspoň jak on to prezentuje a jak je to prezentováno obyvatelům, je, že by se
zkulturnilo i prostředí na městských pozemcích a zároveň by se vystavěla parkovací místa, která by mohly využívat i obyvatelé přilehlého sídliště. Myslíme si, že to je čistě obejití zákonů a vlastně protlačení výstavby Kauflandu za každou cenu. Negativní stanoviska byla vyjádřena odborem dopravy, komisí pro dopravu, komisí pro rozvoj města. Tato stanoviska byla zaslána investorovi, ale investor namísto řešení těchto negativních souvislostí nabídl městu park. Kaufland už tedy odmítli úředníci města. Lidé se proti němu bránili 2 peticemi a svůj nesouhlas vyjádřili i v průzkumu veřejného mínění, který si radnice nechala zpracovat. Radní přesto záměr investora stále zvažují. A právě to se místním lidem nelíbí. Chtěl bych tady jenom upozornit na veřejně dostupné informace na webových stránkách města. Je to průzkum spokojenosti s činností města, kde otázce, k jakému účelu naopak nechcete, aby tato lokalita byla využita, je v drtivé většině obchodní centrum, bytová zástavba nebo parkoviště a garáže. Takže přání tohoto města je, aby tady nebylo žádné obchodní centrum. Na další otázku, zdali souhlasíte, přímo explicitně položenou otázku, zdali souhlasíte s výstavbou, se v drtivé většině 64% respondenti vyjádřili, že nesouhlasí výstavbou tohoto centra. Děkuji. Takže se přeci jeví poměrně jednoznačně, že by to tam být nemělo. Když to veřejnost nechce, odborníci to nechtějí, tak jestli je ještě o čem rozhodovat. Je o čem rozhodovat. Pořád je ještě o čem rozhodovat. Kdyby asi nebylo o čem rozhodovat, tak to nebude mít tento průběh, ne? Je tady ještě jedna věc, to znamená volební programy, se kterými vstupovaly jednotlivé strany tady v Brandýse do komunálních voleb. Pokud si dobře vzpomínám, tak snad skoro všechny měli v těch prvních bodech nepostavit žádné obchodní centrum v této lokalitě. Nabídkou parku za 15 milionů korun ovšem investor přiměl politiky zahodit své předvolební sliby a dál o stavbě Kauflandu vyjednávat. Město už si dokonce nechalo od právníků zpracovat analýzu, jak případné spojení soukromého a městského pozemku provést tak, aby obchodní centrum mohlo být dvojnásobně velké, než povoluje územní plán. Bylo to přesně takto. Quininvest přišel s žádostí a my jsme tuto žádost, aniž jsme ji projednávali, dali k posouzení advokátní kanceláři. My jsme opravdu tuto žádost, takhle jsme ji vzali a předali jsme ji advokátní kanceláři. Nebylo to vůbec projednáváno ani na radě a ani na zastupitelstvu. My jsme měli takovou představu, že po té prezentaci, která proběhla toto pondělí, měli takovou představu, že na přelomu ledna a února by bylo zastupitelstvo, které by již mohlo jednat o tom společném postupu. Mě by teda zajímalo, co se stane, když tam ten Kaufland nebude. Bude nějaký postih jakoby pro město nebo něco takového? Já na tento dotaz, prosím vás, je zhodnocení právní na našich stránkách. Přečtěte si to. A my ho chceme slyšet. Quininvest jsem přišel investovat nikoliv z dlouhé chvíle, tak riziko tady na základě takzvané culpa de contrahendo je, to znamená pochybení při smluvním jednání. My v tuto chvíli nemáme žádný poznatek, že by takový nárok byl uplatněn. Samozřejmě máme i jiné výklady, i třeba výklady obdobných případů, které se staly v České republice a jak soudy řešily tyto případy. Nedopadlo to nikdy v neprospěch města. Konzultovali jsme to i na Ministerstvu pro místní rozvoj, na oddělení, které má na starosti územní plány a územní plánování. Dle jejich názoru tam riziko také není. Chtěli jsme se zeptat společnosti Quininvest, jaký další postup v případě odmítnutí projektu zvažuje. Její jednatel Jiří Pěchota nejdříve přislíbil, že poskytne pro reportáž rozhovor. Poté ho ale zrušil a firma pouze zaslala písemné prohlášení. Naše společnost předložila návrh na zástavbu území v Brandýse nad Labem na veřejném projednání. Do doby rozhodnutí města o této nabídce se k tématu nebudeme nijak vyjadřovat ani jej komentovat. Dozvěděla jsem se, už jsem se na to ptala minule, tu odpověď jsem nedostala, že tam si můžou pak postavit, co chtějí, klidně, včetně vietnamské tržnice. To je to, co mě zajímá. Co tam teda místo toho bude, když vám tohleto neprojde? Oslovil nás vlastně zájemce této
národnosti o tom, že by měl zájem vlastně. Víte co, my o tom nechceme spekulovat, vlastně my jsme přišli dneska projednat vlastně veřejně ten záměr, který chceme společně s městem vytvořit a věřím tomu, že nějakým způsobem k nějakému závěru dojdeme. Teďko je na projektantech investora, aby navrhl takové uspořádání v té lokalitě i s využitím městských pozemků, aby splnil parametry toho celé území, či všech pozemků, které to budou zahrnuty. Takže na to má ale teďka ještě investor čas to zpracovat? Na to má investor čas, jak asi dlouho on bude chtít, nebo jak dlouho on uzná za vhodné. My se tím budeme dále zabývat nějakým posuzováním toho jeho záměru, až předloží nějakou relevantní dokumentaci k tomu. Mám dojmy smíšený. Mně to připadá, že už to bylo dopředu rozhodnutý, že jenom potřebovali zjistit názor lidí, jak dál. Aleje a stromořadí mají v Čechách dlouhou tradici. Podle Wikipedie sahá až k dobám vlády Karla IV. Jenže dnes lemují silnice, po kterých nekodrcají kočáry, ale rychlá auta. Aby cestáři zajistili lidem bezpečnější průjezd, začali je kácet. Za 5 let do roku 2008 porazili na 100 000 stromů. Trend vyvolal veřejné pozdvižení a poslanci v roce 2009 svévolné kácení zastavili změnou zákona. Právě teď se ale do parlamentu téma vrátilo. Oficiálně se nový návrh netýká alejí, nýbrž jednotlivých stromů. Přesto se ochranáři o jejich budoucnost znovu bojí. Více v reportáži Filipa